umí. Myslím, že vyhraju. Umím běhat velmi rychle. Já jsem rychlejší než ty. Připravit? Pozor! Teď! Běžím rychlostí 100 km za hodinu. Já běžím 1 000 000 km za hodinu. Pepo, Zuzko, přestaňte mluvit a běžte. Oh. Rebeka vede. A Pepa a Zuzka jsou pěkně pozadu. Rebeka vyhrála. A Pepa a Zuzka jsou poslední. A vítězem závodu je zajíček Rebeka. Hurá! Děkuju! Mohla jsem vyhrát, kdybys na mě pořád nemluvila, Zuzko. No, no, Pepo. Pamatuj si, že není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Ano, tati. Další disciplína je skok do dálky. Tom a Ríša uvidí, kdo z nich doskočí nejdál. Tome, běž jak nejrychleji můžeš a potom skoč jak nejdál umíš. Tome, připravit, pozor, teď! Tom skočil jak nejdál mohl. Teď je řada na zajíčkovi Ríšovi. Když se Ríša nerozeběhne, nedoskočí moc daleko. Ríšo, připravit, pozor, teď! Ríša skočil dál než Tom. A vítězem je zajíček Ríša. Tome, pamatuj si, že není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Tínek si čte noviny. Moje noviny dostanete teprve, až si je dočtu, děti. Dobře. Hurá! A teď můžeme začít malovat. Truhlíku, co to děláš? Velké děti nedávají ruce do barev. Tom miluje malování vlastníma rukama. Pepa miluje malování vlastníma rukama. Paráda. Mohla bys mi dát bramboru, maminko? Ale ještě nejsou uvařené, tatínku. Co pak ty máš hlad, tati? Ne, já je nebudu jíst. Koukni. Co to tatínek dělá? Jú. A kdo mi teď řekne, co je tohle? Kytička! Mazaný taťka! Miloval jsem malování, když jsem byl selátko. Kde jsou moje staré věci na malování? Tati, proč máš na hlavě tu vtipnou čapku? Tohle je můj baret. Naladí mě do malovací nálady. Tak, co bych měl namalovat? Skvělá volba, Tome. Namaluju tuhle starou třešeň. Co je to? To je malířský stojan, Pepo. Podrží moje plátno. Co pak je plátno? Je to něco jako papír pro velmi mimořádné obrázky. Tohle je pasta na zuby? Hoho, ne, Pepo. Tohle to jsou barvy pro pokročilé umělce. Pepa s rodinou přijeli do Katčina domu. Ahoj! Ahoj, moji milí. Ahoj, Pepo a Tome. To je Katka, Pepina a Tomova sestřenka. A kde je to vaše nové miminko? Tak tady je naše miminko. Jú. Nové miminko je malinkaté selátko. O, to je překrásné. Je to malá holčička? Ne, je to kluk. O, kéž by to byla holka. Taky myslím. Tom je potěšen, že miminko je kluk. Dinosaurus? Miminko je moc malé, aby si hrálo s dinosaury. Tome, to miminko si nechce hrát s tebou, ale chce si hrát se mnou. Pepo, miminko je moc malé, aby si hrálo s míčem.
Ale jestli si nemůže hrát s dinosaurem ani s balónem, tak co vlastně může? Jen to jí a taky spí. A dělá tohle. Tetičko, můžu si miminko pochovat? Ano, jestli budeš velmi opatrná, můžeš si Alexandra pochovat. Alexandra? Tak se jmenuje. Miminko Alexandr. Tak velké jméno pro tak malé prasátko? Je docela pěkné, i když je to kluk. Co to tak páchne? Možná budu muset Alexandrovi vyměnit plínky. To je nechutné. Pepo, když jsi byla miminko, taky jsi měla pleny. Já tedy ne. Mami, můžu si hrát s Pepou a Tomem na zahradě? Ano. Pláštěnky. Ne! Tom nemá moc rád tu svoji prši čapku. Tomíku, tu čepici si musíš nechat na hlavě. Proč? Protože musíš zůstat v suchu. Proč? Protože by ses mohl nachladit. Proč? Tome, chceš si jít hrát na zahradu? Pak si tu čepici nech. Tak pověš, Tome! Pepa s Tomem se hrnou skákat do blátivé kaluže. Tom nechce mít na hlavě prší čapku. Pepo, Tome! Pojďte dovnitř! Na hraní venku teď už prší až moc! Ach, Tome, kde máš čepici? Tom se nachladil. Chudinko malý Tomínku, to se mi vůbec nelíbí. Žádný strach, zavolám doktoru Huňáčovi. U telefonu je doktor Huňáč. Aha, dejte Toma do postele a hned jsem u vás. Děkuji vám, doktore Huňáči. Naschledanou. Odvezou teď Toma do nemocnice a dají mu tam léky, tati? Ne, Tom musí jít do postýlky. Takže náš Tom není zase až tak moc nemocný. To je nechutné, má. Ubožátko, Tomínku, šup rovnou do postýlky. Tome, musíš teď zůstat hezky v posteli. Ne. Tom prostě nechce v posteli zůstat. Tome, musíš tu zůstat, dokud se ti neudělá lépe. Proč? No, protože musíš být v teple. Proč? Modrý lístek vyhrává autíčko. Výborně, Dany. Mohu také dostat lístek? Díky, Pepo. Co bys ráda vyhrála? Přece let balónem. A nebyl by třeba lepší domácí čokoládový dort, Pepo? Tatínek Pašík miluje čokoládový dort. Červený lístek vyhrává led balónem. Sláva! Všichni na palubu na led balónem. Kolik bude pasažerů, prosím? 4, prosím. A Méďa. A dinosaurus. Takže s Méďou a dinosaurem to máme 6. Všichni na palubu. Tak honem, pane Pašíku, vyskočte. Odvázat hlavní lano, vytáhnou kotvu plnou parou vzhůru. Velmi působivé, slečno Zaječice, musíte být vynikající pilot. Vlastně ani ne, tohle je moje první cesta balónem. Pevně se držte. Slečna Zaječice zatopila pod balónem a už se vznášejí do nebe. Nechtěl by někdo navigovat podle mapy? Já ano. Víš to jistě, tatínku? Umím číst v mapách velice dobře. Tahle mapa je ale nějak složitá. Mám letět ještě výš? Ano, prosím, výš. A balón stoupá přímo k obloze. Kam až to nebe vede? Jen se neboj, Pepo, jen prolétáme mrakem. Juhu! A nebe je zase zpátky! Juhu! Náš balón velký je. Vypadá to, že je tady někdo čelí až moc brzy. Všechno nejlepší, Tome!
To mi tě vzbudil. Taky si ho vzbudila, když si měla narozeniny, Pepo. To je něco jiného. To byly moje narozeniny. A dneska má narozeniny zase Tomík. Oh, všechno nejlepší, Tome. Tady máš dáreček, Tome. Dinosaurus? Věděla jsem jistě, že to bude zase nějaký dinosaurus. Zmáčkni mu bříško. Ten mě vyděsil. Tome, udělala jsem ti přáníčko. Uhodneš, co pak je na tom obrázku? Tom to nemůže uhodnout. Chtěla jsem ti tam namalovat květinku. Tom nemá kytky rád. Ale nakonec jsem ti tam namalovala... Dinosaurus! To je ale krásný obrázek, Pepino. Ano, malovat já umím moc hezky. Teď se společně vydáme někam, kde to s Tomíkem oslavíme. Jupí, tak honem! A kam vůbec jdeme? Uvidíš. A rodina se vydala na oslavu Tomových narozenin. Nejedeme náhodou do cirkusu? Ne, ale je to tam stejně prima. Tak do kina? Ne, něco lepšího. Prostě to neuhodnu. Kam tak asi můžou jet? A jsme tady. Rodina dorazila do muzea. Proč jsme v muzeu, tati? Jen pojď, uvidíš. Co to může být za překvapení? Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzko. Tohle je můj nový kamarád, Lev Leo. A kde je? Tam nikdo není. Zuzka si udělala jako kamaráda. Co pak ty ho nevidíš, Pepo? Pojďme si házet. Tak jo. Chytej, Leo. Pepa hodila míč Zuzčině neviditelnému kamarádovi. Leo neumí chytit míč, Zuzko. Ale umí. Jenom si s ním nerad hází. No a co tedy Leo rád dělá? Hodně rád řve. A nechce se mu zařvat teď? Jasně. To zbyla ty. Ne, to byl Leo. Aha, tak nazdar, Leo. Pepa dělá jako, že Lea už jako vidí. Leo, chtěl bys být i můj kamarád? Co pak říkal? Pokyvuje hlavou. To znamená ano. Pepo, Zuzko, nechcete si dát doma kousek ovocného dortu? Maminka ukrojila dva kousky ovocného dortu pro Zuzku a Pepu. Mami, Zuzka tu má ještě jako kamaráda. Je to Lev Leo. Ach tak, a má taky rád ovocný dort? Leo miluje ovocný dort. Neblázni přece, Pepo, to nebyl Leo. To zbyla ty. Leo má moc rád čokoládový dort. Ale já nemám čokoládový dort, dá si Leo ovocný? Tak si přidám malý kousek. Maminka dala kousek dortu i Zuzčině jako kamarádovi. Páni! To je zahradní vláček. Tohle není hračka. To je Gertruda. Je to mini lokomotiva, babičko. Nepotřebuješ k ní náhodou koleje, dědečku? Ale ne. Gertrudě jsem přidělal pneumatiky, takže může jet úplně kamkoliv. Dědečku, můžeme se na ní svést? Naskočte si. Plnou parou před. Papa, babi. Mějte se. Pepě a Tomovi se dědečkův vláček moc líbí. Dědečkův vláček jede. Dědečkův vláček jede, uhání. Pašíci ve vláčku kví, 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 kví. Pašíci ve vláčku kví, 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 zpívají. Tady je dědeček Burác a pejsek Dany. Ahoj. Ahoj, Dany.
Jak vidím, máte pěkný vláček na hraní. Na hraní? Gertruda není žádná hračka. A co ta vaše pidikárka? Pidikárka? Můj odtahový nákladák je pořádný a silný pracovní vůz. Dědečku, můžu se svést v tom vlaku? No jak chceš, Dany. Když máš raději vlak na hraní, tak... Díky, děda. Dědečku! Paní Zaječice řídí školní autobus. A po levé straně vidíme kopce a stromy. Ahoj, kamarádi!